Drazí poutníci, milé boží děti, před týdnem jsme v poutním místě Dubu nad Moravou slavili také děkovnou bohoslužbu Dožínkovou. Před mší svatou tam pan ministr zemědělství pozdravil shromáždění a řekl zajímavá slova, že na mnoha místech se slaví dožínky v naší zemi. Jako veselice, tanec, folklor, různé hodování, pochoutky a tak dále. Ale málo kde se slaví jako děkování a díků vzdání. A dodal, že i nedávné sucho potvrdilo dávnou pravdu, že právě v rezortu zemědělství dobře vědí, co znamená ona dávná zkušenost, jak Pán Bůh dá. A ještě říká, že navzdory suchu výsledky žní ukazují, že úroda nebyla vůbec letos tak špatná, jak by se zdálo, i když byla menší. Máme za co děkovat i v tomto našem krásném setkání. Udělal jsem jeden takový svůj překvapující objev nad písmem svatým. Všiml jsem si, že v Biblii se slovo děkovat nějak příliš často nevyskytuje. Když čteme žalmy, objevuje se tam výraz chválím tě, Bože, nebo velebím tě, Bože. Vzdávám ti díky, že jsi mě vyslyšel, že jsi mi pomohl. Když se řekne vzdávám ti díky, je to výraz daleko hlubší, než ono takovéto konvenční a trochu povrchové slůvko děkují. V podstatě tímto slůvkem, řekl bych, někdy trochu plýtváme. Děkujeme u každé přepážky či pokladny, děkujeme i za to, co si sami platíme. Je to jistě dobré, zlíčkuje to ten náš svět. Ale spíše jde jen o slůvko slušnosti, takového slušného chování, což zdaleka nestačí ve vztahu k Bohu. Láska vyžaduje víc než pouhou slušnost. Láska dává a nepočítá. Bůh nám dává všechno, co má a co je. Daruje nám sám sebe. Do krajnosti a bez výhrad. Do poslední kapky krve. Kdyby se k nám Pán Bůh choval jenom slušně, nevím. Ale on je bohatý láskou a plný milosti a milosrdenství. Kromě darů přírody a plodů země zachází tak daleko ve své lásce, že za nás jde na smrt, aby smířil naše hříchy. Zde nestačí říct jen formální děkuji. Zde je třeba, abychom byli zasaženi a dojatí v nejhlubším místě své duše. Ano, v tobě, Ježíši, poznávám lásku, která mi dává všechno a zdarma. Ty říkáš, zadarmo jste dostali, zadarmo dávejte. Vzdávat díky znamená tedy vyšší výraz díků. Proto slavíme dožínky jako veliké díků vzdání. I tamto slovo vzdání znamená, i my dáváme těm díky. Odpovídáme na lásku láskou. Jak se modlí Panna Maria? Nikde neříká děkuji, ale volá mé srdce jásá Bohu, mém Spasiteli. Velebí má duše Pána, neboť veliké věci na mě vykonal. To je volání od srdce k srdci. A jak se modlí náš Pán? Sám Spasitel, sám Boží syn. Také neříká děkuji, spíš říká velebím tě, Otče, Pane nebe a země. Ano, to je sdílení Otce se synem
na nejvyšší úrovni. Ježíš vzal chléb, vzdal díky, pak vzal kalich s vínem a vzdal díky. I při vrcholné chvíli této mše svaté budou dary chleba a vína z našich polí a vinic. Tyto plody země i lidské práce, proměněný Kristem v jeho tělo a krev, který mi nám otvírá nebesa a život věčný. Většina zde, kteří jste přítomní, jsou rodičové, otcové, matky a prarodiče. Někdo z vás má už možná i pravnuků. Vy víte nejlépe. Víte to lépe, než my kněží a biskupové. Kolik to stojí obětí, než takové dítě vyroste. Jak dlouho trvá děťátkovi, tomu narozenému tvorečkovi, než se naučí říkat slůvko děkuji. Nemluvně se domáhá péče křikem nebo pláčem. Rodiče a zejména matky na vše stále reagují ve dne v noci. A vše, co dítě potřebuje, mu dávají. Pro malé dítě je to samozřejmé. Křičí, pláče, domáhá se svého, neděkuje. Teprve až je větší, učí je rodiče děkovat. Říkat děkuji. Sami mu to připomínají. Dítě si má uvědomit na celý život, že to, co dostáváme, je z lásky, která nás učí dávat a děkovat a dává smysl našemu životu. I mezi dospělými, mezi manželi má být pěstována každodenní vzájemná pozornost za projevy dobra, služby i za drobná obdarování. Svatý otec František vybízí manžele, aby vděčnost nezapomněli pěstovat stále i mezi sebou. Dobro vyvolává odezvu i v srdci toho druhého. Tam, kde tomu tak není, vládne nevděk, nezhoda a krize možná na sebe nedá dlouho čekat. Teď přijde, přátelé, zásadní otázka. Čteme, že v našem národě podle statistika průzkumu většina lidí na otázku, zda je Bůh, odpovídá, že v něj nevěří. Nebo spíše ne. Nebo řeknou, v lepším případě nevím, nebo nezajímá mě to. A je poměrně malé procento těch, kteří by odpověděli, ano, věřím, a nemohu si představit svůj život bez víry, bez Boha. Až se zachvějeme, když nás napadne, že jen u nás, v nevelké zemi světa, jsou statisíce a možná i miliony lidí, které možná nikdy, ani jednou za život neřekli Bohu jediné děkuji. Aspoň to slušné děkuji. Jaký je to dluh? Větší než všechna naše rozpočtová zadlužení. Představte si, že každý den nám srdce udělá asi 80 000 tepů. Za jediný den. Jednou ze studenty jsme počítali, oni počítali, že za rok je to už řada milionů tepů srdce. Tvého, mého. A za 80 let života je to už astronomické číslo v miliardách. Kdyby se na chvíli to srdce zastavilo, upadneme do koumatu a následně do smrti. A nikdy nám nepřišlo odnikud nějaké inkaso za tuto vzácnou energii od toho, kdo nám tento orgán stvořil, vkomponoval do našeho těla, nastavil ho, seřídil nám ho. A to se zamýšlíme pouze nad jedním orgánem z tisíců v našem těle.
žijeme jen díky Božím darům. Můžeme si vzpomenout na naše matky, babičky, které, než nakrojili bochník chleba, udělali nožem kříž. Dělají to, věřím, že to dnes. Můžeme si vzpomenout na naše rodiny, na vaše rodiny, které se modlí před jídlem a zvou ke stolu toho, od něhož je všechno dobré. A to je Bůh náš Pán, který čeká na toto pozvání a rád je přijímá, protože je mu dobře s jeho dětmi. Obnovme, oživme v rodinách modlitbu před jídlem a po jídle, aby náš život byl takovým stálým díky vzdáním. Do toho moře nevděků a lhostejnosti a nevěry, ve které tone tolik lidí, protože ateismus opravdu nemá co nabídnout. Vnášejme skryté díky. Tak jako rodiče potěší, když jim děti poděkují, tak i Bůh rád slyší na naše díky. V Biblii se dočteme, že vždy, když se v dějinách Izraele objevily přírodní pohromy, například záplavy, potopy, zemětřesení či sucho, proroci volali na národ, obraťte se, změňte smýšlení, opusťte modlí a vraťte se k pravému Bohu, jedinému Bohu. Za času proroka Eliáše trvalo sucho 3,5 roku. Země absolutně vyprahla. Hynuli rostliny, hynul dobytek, hynuli lidé. A Eliáš řekl, dokud se neobrátíte, nezaprší, nepřijde déšť. A skutečně se stalo, že ta změna nastala. Objevil se obláček na nebi po 3,5 roku, z kterého zapršelo. A lid Boží v tom obláčku vidí přítomnost a blízkost Panny Marie, Matky Boží, z které nám zapršela spása, protože ona nám dala Božího syna. A současně papež František ve své nové encyklice Laudato Si o významu stvoření říká, že všude tam, kde člověk ignoruje Boha tvůrce a vnucuje přírodě svá pravidla, která jsou v rozporu s Božími příkazy a která sledují jen zisk a dravý trh, tam dochází k otřesům. Příroda odmítá toto zacházení a projevuje se v ní řada otřesů, výkyvů, které nutí člověka uznat, že on není Bohem, ale jen součástí stvoření. Můžeme se ptát, co nám asi Bůh chtěl naznačit tím letošním suchem, ale stále platí a bude platit do konce časů, že nemáme přilnout k modlám peněz, zisku a hmotného bohatství, onoho sebevědomého, pohorodného postoje, že si stačíme sami a bez Boha. A zaměřit se, jak říká Pán, na ten jediný poklad, který něco znamená. Poklad v nebi. Dnešní Boží slovo o tom promluvilo takovým způsobem, že kazatel má opravdu strach, aby toto slovo Boží tak dokonale vyslovené spíš nezamluvil, nerozmělil. Proto i já už budu končit. V písmu čteme, že země vzdychá a sténá a nedočkavě vyhlíží, až se v ní objeví Boží synové a dcery. Ne ti, kdo chtějí na přírodě co nejvíce pro sebe vydělat a zacházejí s ní bezohledně a necitelně. Ale ti, pro které je příroda darem z lásky Boží. Když nám někdo něco svěří jako dar z lásky, je nám to drahé, je nám to posvátné,
Je to vzácné dědictví pro nás i pro příští generace. To kéž vyzařuje i z dnešní děkovné bohoslužby. Proto i my dnes chceme vstávat. Vidíme krásné plody dary země, které Bůh stvořil, ale vy jste je vypěstovali a vyšlechtili do té krásné podoby. Jde o spolupráci, o alianci mezi tvůrci a tvory, mezi otcem a dětmi. A Bůh se raduje, když vidí, co i jeho děti dokáží udělat na té jeho míci. A vrcholem se na oltáři stane chléb a kalich s vínem, kde dary země a plody lidské práce, vaší práce, se nám stanou pokrmem pro věčný život. Pane, pomoz nám žasnout a vzdávat díky. Proměň naše úmysly a naši vděčnost v nové dary své milosti. Ke své slávě a k našemu užitku. Amen. Tyto květiny, Pane, jsou poděkováním za všechno, čím nás i všechny lidi zahrnuješ. Dej, ať jsme nositeli radosti, lásky a pokoje a uč nás modlitbou posvěcovat svou práci, kterou si získáváme každodenní obživu. Na přímluvu svatého Antonína prosíme. Přinášíme ti, Bože, toto dní to oběť živou a svatou. Zhlédni na oběť své církve. Tyto oběť
při slavení oběti tvého syna děkovali jsme ti dnes, Bože, za letošní sklízeň a ty jsi nám dal ještě mnohem vzácnější dary. Prosíme tě, nauč nás vážit si toho, co od tebe dostáváme a spolupracovat s tvou milostí skrze Krista našeho Pána. Prosím, posaďte se. Jenom pár oznamů pro Blatnickou farnost beze změny, tak jak každý první taky vyzvednete, až budou všechna na kopíru. Co nás teď čeká, která potřebovala transplantaci kostní dřeně, tak včera jsem dostal zprávu, že se našel dárce, už je po transplantaci a už je doma nějaké hezké rekonvalescenci, tak budeme se stále ještě cítit to také dobře. Úplně všechno dopadne. Došla poděkovat Pánu Bohu za celý rok. Poděkovat tady tímto způsobem jejím jménem, protože ona také děkovala moc všem, kdo jste třeba přispěli pro ty dárce kostní dřeně, kdo jste se modlili, veliké Pán Bůh zaplať a veliké poděkování posílá ona sama.